jsem tady a teď, jen tanči a leď. Jsem tady a teď, jen tanči a leď. Jsem tady a teď, jen tanči a leď. Zbytečně, víš? A už jsme tady, tak mu zavolej. Ježíšku? Halo? Dojeli. Ježíšku? No? Je tam? Nebere to. Nebere to. Zkus to ještě jedno, máš dobrý číslo? Halo? Nebere. Já někde. Otoč sánky, to nemá smysl. Tak jeden. Jen